All glories to the assembled. All glories to Srimad-bhagavatam. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 We're reading from Srimad-bhagavatam from the 10th canto, chapter 13, entitled Rama Stealing the Boys and Calves, text number 16. Čteme ze Šrimad-bhagavatamu 10. zpěvu 13. kapitoly, která se jmenuje Brahma krade chlapce a telátka, sloka 61. Tatro davatpa subhavam sasi sutvanatvam. Brahmadvayam param anantam agadabodham. Vatsan sakinniva pura parito vichinva. Ekam sapani kavalam paranischa chasta. Tatro davat pasupavam sasi sutvanatyam. Brahmadvayam param anantam agadabodham. Vatsan sakinniva pura parito vichinva. Ekam sapani kavalam paranischa chasta. Tatro davat pasupavam sasi sutvanatvam. Brahmadvayam paramanantam agadabodham. Vatsan sakinniva pura parito vichinva. Ekam sapani kavalam paranischa chasta. Tatra, there in Vrindavan. Tam ve Vrindavanu. Udvat, assuming. Předstírající. Vasupavam sasi sutvanatvam. The play of being a child. Hru dítěte. In a family of coward men. V rodině pastevců krav. Another name of Krishna is Gopal. Jiné jméno Krishny je Gopal. He who maintains the cows. Ten, který chová krávy. Brahma, the absolute truth. Absolutní pravda. Advayam, without a second.
Nedvojná. Param, the supreme. Nejvyšší. Ananta, unlimited. Neomezená. Agadabodham, possessing unlimited knowledge. S neomezeným poznáním. Vatsan, the calves. Telátka. Sakin, and his friends. A své přátele. The boys. Chlapce. Ivapura, just as before. Jako předtím. Paritaha, everywhere. Všude. Vichinva, searching. Hledající. Ekam, alone. Sám. All by himself. Pouze on. Sapani kavalam, with a morsel of food in his hand. Se soustem jídla v ruce. Paramesti, Lord Brahma. Pán Brahma. Achasta, soul. Spatřil. Translation. Then Lord Brahma saw the absolute truth, who is one without a second, who possesses full knowledge and who is unlimited, assuming the role of a child in a family of coward men and standing all alone, just as before, with a morsel of food in his hand, searching everywhere for the calves in his coward friends. Překlad. Potom pán Brahma spatřil absolutní pravdu nejvyššího, který je jeden jediný, má úplné poznání a je neomezený. Jak hraje roli dítěte v rodině pastevců krav. Stál tam sám jako předtím se soustem jídla v ruce a všude hledal telátka a své přátelé pasáčky. Purport. The word Agadabodham means full of unlimited knowledge, is significant in this verse. The Lord's knowledge is unlimited and therefore cannot touch where it ends, just as one cannot measure the ocean. What is the extent of our knowledge in comparison to the vast expanse of water in the ocean? On my passage to America, how insignificant the ship was, like a matchbox in the midst of the ocean. Krishna's intelligence resembles the ocean, for one cannot imagine how vast it is. The best course, therefore, is to surrender to Krishna. Don't try to measure Krishna. Význam. V tomto verši je významné slovo Agadha Bodham s neomezeným poznáním. Pánovo poznání je neomezené a nikdo tedy nemůže nalézt jeho konec, stejně jako nikdo nedokáže změřit oceán. Jak velká je naše inteligence ve srovnání s množstvím vody v oceánu? Když jsem jel do Ameriky, naše loď byla uprostřed oceánu nepatrná, jako krabička od zápalek. Krishnova inteligence je jako oceán, neboť si nikdo neumí představit, jak je velká. Nejlepší je tedy se Krishnovi odevzdat. Nesnažte se Krishnu měřit. The word advayam, meaning one without a second, is also significant. Because Brahma was overcast by Krishna's Maya. He was thinking himself the supreme. In the material world, everyone thinks, I'm the best man in this world. I know everything. One thinks, why should I read Bhagavad Gita? I know everything. I have my own interpretation. Brahma, however, was able to understand that the Supreme Personality is Krishna, Ishvara Paramal Krishna. Another of Krishna's names, therefore, is Parameshwar. Rovněž významné je slovo advayam, jeden jediný. Jelikož byl Brahma zahalen Krishnovou májou, myslel si o sobě, že je nejvyšší. V hmotném světě si každý myslí, já jsem ten nejlepší člověk na světě, já vím všechno. Lidé si myslí, proč bych měl číst Bhagavad Gitu? Všechno vím, mám svoje vlastní vysvětlení. Brahma však pochopil, že nejvyšší osobnost je Krishna,
Išvarah Paramah Krishna. Proto se Krishnovi říká také Parameshvara. Now Brahma saw Krishna, the Supreme Personality of Godhead, appearing as a cowherd boy in Vrindavan, not demonstrating his opulence, but standing just like an innocent boy with some food in his hand, loitering with his cowherd boy friends, calves and cows. Brahma did not see Krishna as Chaturbuj, the opulent Narayan. Rather, he simply saw an innocent boy. Nonetheless, he could understand that although Krishna was not demonstrating his power, he was the same Supreme Person. People generally do not appreciate someone unless he shows something wonderful. But here, although Krishna did not manifest anything wonderful, Brahma could understand that the same wonderful person was present like an ordinary child, although he was the master of the whole creation. Thus Brahma prayed, Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. You are the original person, the cause of everything. I bow down to you. That was his realization. Tamaham Bhajami. That is what is wanted. Vede Sadulabam. One cannot reach Krishna merely by Vedic knowledge. Adulavam Atma Bhakto. When one becomes a devotee, then one can realize him. Brahma therefore became a devotee. In the beginning, he was proud of being Brahma, the Lord of the universe, but now he understood. Here is the Lord of the universe. I am simply an insignificant agent. Govindam Adipurusam Tamaham Bhajami. Nyní Brahma viděl, že Krishna, nejvyšší osobnost božství, vypadal jako pasáček krav ve Vrindávanu. Neprojevoval svůj majestát, ale stál tam jako nevinný hoch s trochou jídla v ruce, nebo se toulal se svými přáteli pasáčky, telátky a kravami. Brahma neviděl Krishnu v podobě Čaturbhuži, majestátného Narayana. Viděl jen nevinného chlapce, nicméně chápal, že Krishna sice neprojevuje svou moc, ale přesto je stále tou samou nejvyšší osobou. Lidé obvykle nikoho neocení, dokud nepředvede něco úžasného. Ale zde vidíme, že i když Krishna nic úžasného nepředváděl, Brahma chápal, že před ním jako obyčejné dítě stojí tatáž úžasná osoba, která je pánem celého stvoření. Proto se modlil Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Jsi původní osoba, příčina všeho a já se ti klaním. To byla jeho realizace. Tamaham Bhajami. To je zapotřebí. Vedeshu Durlabham. Ke Krishnovi nikdo nedospěje pomocí samotného védského poznání. Adurlabham Atma Bhaktao. Pokud se však stane oddaným, může ho realizovat. Proto se Brahma stal oddaným. Zpočátku byl pyšný na to, že je Brahma, pán vesmíru, ale pak pochopil, tady je pán vesmíru. Já jsem jen nepatrný pomocník. Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajami. Krishna was playing like a dramatic actor, because Brahma had some false prestige, thinking that he had some power. Krishna showed him his real position. A similar incident occurred when Rama went to see Krishna in Dwarka. When Krishna's doorman informed Lord Krishna that Lord Brahma had arrived, Krishna responded, "Which Brahma?" Ask him which Brahma. The doorman relayed his question, and Brahma was astonished. Is there another Brahma besides me? He thought. When the doorman informed Lord Krishna, it is four-headed Brahma, Lord Krishna said, "Oh, four-headed, call others, show him." This is Krishna's position. For Krishna, the four-headed Brahma is insignificant, to say nothing of four-headed scientists. Material scientists think that although this planet, Earth, is full of opulence, all others are vacant, because they simply speculate. This is their scientific conclusion. But from the Bhagavatam we understand that the entire universe is full of living entities everywhere. Thus it is the folly of the scientists that although they do not know anything, they mislead people by presenting themselves as scientists, philosophers, and men of knowledge. Krishna hrál svoji úlohu jako divadelní herec. Jelikož Brahma do jisté míry propadl falešné píše a myslel si, že má nějakou moc, Krishna mu ukázal jeho skutečné postavení. K podobné události došlo, když Brahma navštívil Krishnu ve Dvárace. Jakmile vrátný pána Krishnu informoval, že přichází pán Brahma, Krishna odvětil, který Brahma? Zeptej se ho, který Brahma je.
Vrátný tuto otázku zopakoval a Brahma žasl. Myslel si, to je ještě nějaký jiný Brahma než já? Jakmile vrátný pánu Krishnovi sdělil, je to čtyřhlavý Brahma, pán Krishna řekl, čtyřhlavý, zavolej další a ukaž mu je. Takové je Krishnovo postavení. Pro Krishnu je bezvýznamný čtyřhlavý Brahma, natož pak v uvozovkách čtyřhlaví vědci. Materialističtí vědci se domnívají, že tato planeta Země sice oplývá bohatstvím, ale všechny ostatní planety jsou pusté. A protože pouze spekulují, docházejí k těmto v uvozovkách vědeckým závěrům. Z Bhagavatamu však víme, že celý vesmír je plný živých bytostí. Vědci nic nevědí a přesto matou lidi tím, že se vydávají za vědce, filozofy a moudré učence, čímž jen dokazují, jak jsou hloupí. Om Jnana-timirandasya Yanandana Salakya Chakshurunmitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapanandikam Vandeham Sri Guru Sri Yuta Padakamanam Shri Gurun Vaishnavanscha Sri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatam Vitam Tam Sajivam Sadvitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Sri Sakam Vitamscha He Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namosute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutta Devi Pranamani Hari Priye Vanchakalpaturvyecha Kripa Sindhuvyecha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So Lord Brahma is described in this verse as Paramesti, which is the supreme deity in the entire universe. Pán Brahma je v tomto verši popsán jako Parameshti, což znamená svrchované božstvo v celém vesmíru. Lord Brahma is aloof from all the universal affairs. Pán Brahma je oproštěn od všech vesmírných záležitostí. Even when the demigods are getting involved in different battles and so on, Lord Brahma is not taking part. I když polobozi se účastní různých válek a podobně, tak Brahma, on se toho neúčastní. He is above all others within the universe. On je nad všemi ostatními v tomto vesmíru. He is the one who has provided for every living being. On je ten, který se stará o každou živou bytost. It is Lord Brahma who made all the arrangements for all the various living beings to express their desires within this universe. Je to Pán Brahma, který umožňuje všem živým bytostem vyjádřit svoje touhy v tomto vesmíru. So one can, and yet, Lord Brahma is a jiva. A přesto Pán Brahma je taky jiva. A spirit soul, like the unlimited other living entities within the universe. Je to stejná živá bytost jako nespočetné množství dalších živých bytostí ve vesmíru. And as a living being, the living being by nature is fallible, chutta. A jakož to je živou bytostí, tak povahou nebo sklonem živé bytosti je poklesávat. Or sometimes known as ksara.
The living being is prone to faults. Živá bytost má právě ten sklon k poklesnutí. So therefore, even in such an exalted personality like Lord Brahma, there may be the illusory energy at work. Tak i taková vznešená živá bytost, jako pán Brahma, taky na ní může působit ta iluzorní energie. Srimad-bhagavatam begins in the very first verse with that point. Šrimad-bhagavatam začíná právě tady tímto tématem ve svém prvním verši. Tene brahmaridayadikavye muyantiyat suryaha. Muyantiyat suryaha. Even the demigods, they also become bewildered sometimes by the illusory energy. Že dokonce i polovozy jsou někdy zmateny iluzorní energií. So Lord Brahma, although being so qualified, although being so pure and exalted, still had some traces of material contamination. Takže i když pán Brahma je tak vznešený, čistý a kvalifikovaný, tak přesto i u něho lze najít nějaké stopy materiálních nečistot. The potential to forget Krishna is there within the living being. V živé bytosti je ten potenciál zapomenout na Krishnu. And thus that potential manifested in Lord Brahma. A tímto způsobem i tento sklon se projevuje v pánu Brahmovi. And thus Lord Brahma was thinking, how are these residents of Vrindavan worshipping this boy Krishna in such a way? A takto pán Brahma přemýšlel, jak je možné, že tito obyvatelé Vrindávanu teďkom uctívají tady toho chlapce Krishnu. He certainly has done great miracles. Zajisté on udělal zázraky. I mean, he lifted a hill. On zvednul kopec. I mean, it is not a small feat. To není nic malého. We have to grant him that. Musíme mu za to pogratulovat. Of course, I and Brahma am making arrangements to place everything within the entire universe in its place. Ovšem já jsem Brahma a já aranžuji všechny záležitosti v celém vesmíru. So of course, in comparison to my mystic power, what is the power of this boy? Že ovšem s mojí mystickou silou, jaká je tato mystická síla tohohle chlapce? And of course, simple village people who are not so learned, they may not properly understand actually the order within the universe. No a ovšem tady ti jednodušší vesničané, oni nejsou tak učení a vzdělaní, oni nechápou tady ten řád v celém vesmíru. I am Parameshti. I am the supreme deity in this universe. Já jsem Parameshti, já jsem svrchované božstvo ve vesmíru. So in this way Lord Brahma became tempted to show his own glories. Takže tímto způsobem pán Brahma chtěl teď ukázat jako svoji slávu. But then Krishna, who is the unlimited supreme personality of Godhead. A Krishna, který je nejvyšší osobností božství, he is described as Advayam, as one without a second. On je popsán jako Advayam, jako nedvojný. He is described as Paramanantam, as the one who is supremely unlimited. Je popsán jako svrchovaně neomezený. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur explains that, yes, Brahma, he had seen so many amazing things now. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur popisuje, ano, Brahma teďkom viděl spoustu úžasných věcí. He had seen how after he took the calves and cowherd boys, he saw that still the calves and cowherd boys were there. On viděl, že i poté, když odebral všechny ty pasáčky a telátka, tak oni tam pořád ale byli. He had seen then that all those calves and cowherd boys that he saw with Krishna turned into four-armed Vishnu forms.
A viděl také, jak všechny ty telátka a pasáčci se najednou proměnili ve čtyřruké podoby Višnua. And he realized that actually it was the Supreme Lord who had taken all these forms. No a zrealizoval, že vlastně je to samotný nejvyšší pán, který na sebe vzal všechny tyto podoby. And it had completely bewildered his mind. A toho úplně zmátlo. And he realized, seeing the four-armed forms, that he was dealing with the Supreme Lord. A uvědomil si, že teďkom jsou tady před ním tyto čtyřruké podoby a že jedná s nejvyšším pánem. And then all these four-armed forms dissolved. A potom najednou všechny ty čtyřruké podoby zmizely. And then Paramesti Achasta, then Paramesti, or the Supreme Deity, saw. A potom Paramešti, toto svrchované božstvo, najednou viděl. He saw this cowherd boy. Viděl tohoto pasáčka. With some morsels of rice mixed with yogurt and banana in his left hand. S hrstí, se soustem rýže smíchané s banány a s jogurtem ve své levé ruce. Instead of eating proper arrangement in sacrifice, as the Supreme Lord is supposed to do, he just eats some common thing. Místo toho, aby jedl ty obětiny, tak najednou on jí takovou nějakou obyčejnou věc. So in the verse it is actually said that then Lord Brahma saw the absolute truth. A v tom verši je teda zmíněno, že pán Brahma viděl tuto absolutní pravdu. Assuming the role of a child. Který teďkom hraje roli dítěte. In a family of cowherd men. V rodině pastevců krav. So from Brahma's perspective, it was as if the Lord was assuming a role. Takže z Brahmova pohledu to vypadalo, že teďkom pán hraje nějakou roli. Because Brahma had been meditating on Narayan, on the supreme controller. Protože Brahma, on medituje o Narayanovi, o svrchovaném vládci. Brahma himself was the controller of the entire universe. Brahma samotný, on byl vládcem celého vesmíru. And he received his inspiration for the creation from the Supreme Lord himself. A získal tu inspiraci pro stvoření od samotného nejvyššího pána. It is described that Brahma found himself on the lotus flower in a dark universe. Je popsáno, že Brahma se najednou ocitnul v temnotě na lotosovém květu uprostřed vesmíru. That he tried to find out the origin of his existence. He went down the stem, but he could not find anything. A snažil se najít původ své existence a tak se stoupil po tom stonku toho lotosu, ale nemohl nic najít. At the base of the lotus, he just saw a vast ocean of water and dark. A najednou u kořene toho lotosu uviděl obrovský rozsáhlý oceán. It was some water that had assembled in the navel of the Supreme Lord. A to byla voda, která byla obsažená v pupku nejvyššího pána. Then Brahma had returned to his lotus seat and had received these two syllables, ta and pa. Potom Brahma se vyšplhal zpátky na vrchol toho lotosu a zaslechnul dvě slabichy, ta, pa. And he had performed austerity. A začal vykonávat odříkání. And eventually the Lord had revealed himself to Lord Brahma. A nakonec nejvyšší pán se Brahmovi zjevil. And it's interesting, then it is described in the Bhagavatam that at that point, when they actually saw each other face to face, a je zajímavé, v Bhagavatamu je pak popsáno, že v tom okamžiku, kdy se uviděli tváří v tvář, there was a handshake. tak si potřásli rukou. So it sort of expressed that spirit of cooperation. Toto je určité vyjádření nálady spolupráce. But Brahma, anyway, he was aware that yes, he was fully dependent on the Supreme Lord. Ale přesto Brahma si byl vědom, že plně závisí na nejvyšším pánu. But yes, he saw the Supreme Lord as the ultimate controller. A viděl nejvyššího pána jako konečného vládce. The ultimate creator.
konečného stvořitele. And he was seeing himself as intimately connected with that Supreme Lord. A sebe viděl v postavení důvěrného spojení s nejvyšším pánem. And as a specially favored living entity. A jako za speciální živou bytost, které teďka byla udělena přízeň. And then the absolute truth assumed that form of a cowherd boy. A potom najednou tady tato absolutní pravda přijala podobu pasáčka. At least that's how it looked from Brahma's perspective. Tak alespoň to se Brahmovi takhle zdálo, že to je. Of course, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur actually refers to Sridhar Swami, the original Bhagavatam commentator. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur se odkazuje na Sridhar Swamiho, který je původním komentátorem Bhagavatam. And he says that no, actually this is not a form that the Lord assumes. A on říká, že ne, to není podoba, kterou pán jakoby přijal. This is the Lord's original form. To je původní podoba pána. Govindam Adipurusha. Govindam Adipurusha. He's the Adipurush. On je Adipurush. So Srila Prabhupada is taking that point. Takže Srila Prabhupada se chytil tady tohoto bodu. And developing it further. A dále to rozvinul. And pointing out that at least at one point when Lord Brahma prayed through the Brahma Samhita, he was very, very clear who was the Adipurush. A poukázal na to, že Brahma, alespoň v jednom okamžiku, když vyslovil tu Brahma Samhitu, tak si byl dobře vědom, kdo je tento Adipurusha. The original Supreme Personality of Godhead. Původní nejvyšší osobnost božství. So yes, sometimes even a great exalted personality Takže ano, někdy i tyto velice vznešené osobnosti may forget transcendental knowledge. mohou zapomenout transcendentální poznání. However, it is stated that when such a great personality forgets the absolute truth, Avšak je řečeno, že když taková vznešená osobnost zapomene absolutní pravdu, although normally he is situated in the absolute truth, tak i když normálně on je umístěn v té absolutní pravdě, then Krishna will make arrangements to remind him of the absolute truth. tak potom Krishna zařídí něco, aby se znova mu tuto nejvyšší absolutní pravdu připomenul. And so Krishna staged an entire drama. Takže takto Krishna sehrál celé toto divadelní představení. Where he replaced the stolen calves and cowherd boys. Kde nahradil tyto ukradené pasáčky a telátka. And in that way showed his superiority to Lord Brahma. A tímto způsobem ukázal svoji nadřazenost vůči pánu Brahmovi. Krishna is described here as unlimited. Krishna je zde popsán jako neomezený. That means that whatever he showed to Lord Brahma was sufficient to bewilder the mind of Lord Brahma. To znamená, že cokoliv Brahmovi ukázal, tak bylo dostatečné k tomu, aby to zmátlo v Brahmu. But of course he didn't even show a spark of his splendor. Ale on tímto neukázal ani nepatrný zlomek své nádhery. He could have showed all his unlimited opulences. On mu mohl ukázat všechny svoje neomezené opulence. And therefore, who can understand the greatness of Krishna? Takže kdo je schopen pochopit velikost Krishny? And who can understand the greatness of Krishna's intelligence? A kdo může chápat velikost Krishnovy inteligence? And although Lord Brahma is very intelligent, Že ačkoliv pán Brahma je velice inteligentní, nonetheless, in front of Krishna, his intelligence failed. tak přesto
před pánem Krišnou ta jeho inteligence selhala. He could not understand what was going on. On najednou nechápal, co se tady děje. Normally, Rama was a person who was able to analyze and to understand very well what was going on. Za normálních okolností Brahma je osobou, která dokáže velice detailně analyzovat a chápat, co se děje. But this time, he was totally bewildered. Ale v tomto okamžiku byl úplně zmaten. And Krishna showed his greater intelligence A Krishna mu ukázal svoji větší inteligenci. by dealing with him in such a way that it exactly was custom made for his mentality. A jednal s Brahmou takovým způsobem, že se to přesně hodilo pro tu jeho mentalitu. Rama wanted to steal the calves and cowherd boys and cause Krishna confusion. Brahma chtěl ukradnout ty pasáčky a telátka a způsobit zmatení Krishnovi. And Krishna used the same calves and cowherd boys to bewilder Brahma. A Krishna použil stejné pasáčky a telátka a zmátnul Brahmu. In this way, the Supreme Personality of Godhead is dealing in a very personal way with every living being. Takže tímto způsobem nejvyšší pán jedná osobně s každou živou bytostí. And for a moment reflecting on our own small and insignificant situation. A když se podíváme na tu naši úplně bezvýznamnou situaci, it is very easy to start thinking, why are all these things happening to me in my life? tak je velice jednoduché pochopit, proč se všechny tyhle ty věci dějí v mém životě. We might say that is for your purification. Můžeme říci, ano, děje se ti to pro tvé očištění. Yeah, but does it have to be like this? No ale ptáme se, ale musí to být zrovna takto? I mean, this is too much. To je prostě už moc na mě. I mean, okay, some purification, some reactions I need. Jasně chápu, potřebuji nějaké očištění a přichází nějaké reakce. But this is too much. Ale tohle už je moc. There is a story about a man who constructed a house. It was the house of his life. Je příběh o jednom člověku, který postavil dům a byl to dům jeho života. And it said that God was residing within that house. A je řečeno, že Bůh v tom jeho domě sílil. And he was also residing along with God in that house. A on tam sám teda žil s tímto nejvyšším Bohem. And God was making all kinds of arrangements to adjust the house, some reconstruction. A Bůh zařizoval všechny různé aranžmány, rekonstrukce v tom domě. And it was logical. A bylo to logické. Because there were many qualities that needed to be purified. Protože bylo tam hodně vlastností, které bylo potřeba očistit. He saw he had his weaknesses. A on viděl, že jsou tam tyhle ty slabosti. And it was understandable that God was making arrangements to purify him of his anger, of his pride, and all these kind of weaknesses. Že ten člověk chápal, ano, mám tyhle ty slabosti a je potřeba, aby Bůh očistil ten můj hněv, pýchu a tak dál. But then he said, but what is happening? A pak si říká, a co se to děje? As of late, he's breaking the whole house. Prostě on teďka tady ten celý dům začíná rozbíjet. I mean, these are no longer reasonable adjustments he's making. Tak to už nedává logiku, co on tady dělá. He's turning my whole life upside down. On úplně převrací celý můj život na ruby. This is too much. To už je moc. It says, yes. The Lord is not just making a few adjustments in our life so that we can live nicely in the house of our life. Takže ano, nejvyšší pán, on nedělá jenom nějaké malé přizpůsobení a aranžmány v našem životě, abychom klidně mohli žít. No, he's breaking the whole house because he wants to turn it into a palace and he's planning to live in it himself. Ne, on má v plánu celý ten náš dům rozbít, aby vybudoval palác a on sám chce v takovém paláci potom žít. So this is the idea that we think
this life is for me. Takže o to jde. My si myslíme, ten život je pro mě. And of course, you know, I'll serve Krishna. Ovšem já budu sloužit Krishnovi, But it's my life. ale je to můj život. In my life, I will, you know, make arrangements according to my ideas. A ve svém životě já si věci můžu zařizovat po svém. But the fact of the matter is that it is not our life. Ale ve skutečnosti pravdou je, že to není náš život. Our life is Krishna's property. Náš život je Krishnovým majetkem. And he has a plan. A on má svůj plán. And a much better plan than we have. Daleko lepší než my. Because his intelligence is unlimitedly greater than ours. Protože jeho inteligence je neomezená oproti té naší. And we calculate. A my jsme vypočítali. Oh yes, well, if I do this, if I go here, if I go there, then everything will be much better. Když udělám tohle a půjdu tam, tak potom ty věci budou daleko lepší. Maybe I should go to the other side of the world. Možná bych měl odcestovat na druhý konec světa. Of course, the people on the other side of the world are also thinking maybe I should go to the other side of the world. Ovšem, ale ti lidé na druhém konci světa přemýšlí, možná já bych měl taky jet na druhý konec světa. Why is everybody thinking, let me go to the other side of the world? Takže možná každý přemýšlí, že by měl jet na druhý konec světa. Ultimately, this is what it means to become a Vaishnava. Takže nakonec to je to, co znamená stát se Vaishnavou. To come to the point that we accept that Krishna's plan is greater than our own. Přijít k tomu závěru, že Krishnův plán je větší než ten náš. And saksat karitvena samasta saste uttastatava vyante evasati. Krishna is manifesting himself as the spiritual master. Krishna se projevuje jako duchovní učitel. And the words or the instructions of the spiritual master are non-different from the words of Krishna. A ta slova, pokyny duchovního mistra se neliší od těch slov Krishny. And in the same way, the spiritual master gives us a vision of what to do with our life that is greater than the vision we would have come up with on our own. Takže stejně tak duchovní učitel nám dává daleko větší a širší vizi na našeho života, než bychom my sami vymysleli. So this tendency to take control of our life is very strong. Takže ten sklon neustále si kontrolovat, mít svůj život pod kontrolou je velice silný. Even in Krishna consciousness. Dokonce i ve vědomí Krishny. And that is the root of the problem. A to je ta příčina toho problému. That is the root why we are experiencing so many problems. To je ta příčina, proč my zakoušíme tolik potíží. It is said that the topmost pure devotee who is deeply absorbed in Krishna prema. Je vysvětleno, že i ten nejvyšší oddaný, který je hluboce ohroužen v Krishna prémě, he is a unique personality. tak je jedinečnou osobností. Even greater than a devotee who is situated in ecstasy above a bhakta. Dokonce je ve vyšším postavení než oddaný, který je pohroužen v extázi bhava bhakta. It's said even in Bhava Bhakti, Srila Rupa Goswami says, there is a sense of trouble. Bhava bhakti, vysvětluje Rupa Goswami, je tam určitý pocit nebo vnímání potíže. A sense of obstacles. Jsou tam určité překážky. And Srila Rupa Goswami says, in prema, whatever happens, it's considered perfect. A Srila Rupa Goswami vysvětluje, ale v prémě, tak cokoliv se stane, tak je dokonalé. So in this way, such a devotee can actually wholeheartedly and fully accept that Krishna's plan is better than his own. Takže takový oddaný může z celého srdce přijmout to, že ten Krishnův plán je větší než ten náš. But devotees who are practicing, they are tempted to pray to Krishna
to bless my plan. Please bless my plan. Ale oddaní, kteří jsou v té fázi toho praktikování, tak mají sklon modlit se ke Krishnovi, prosím, požehnej ten můj plán. Many come to the spiritual master also. I want to do these and these things. Please, I'm asking for your blessings. A můžou taky přistoupit k duchovnímu učiteli a říct mu, prosím, já chci udělat tohle, dej mi svoje požehnání k tomu. Please bless my plan. Prosím, požehnej můj plán. But who has the courage to ask the spiritual master, what is your plan for my life? Ale kdo má tu odvahu zeptat se duchovního učitele, prosím tě, řekni mi, jaký je tvůj plán pro můj život? Who dares? Kdo se opováží? Who is so bold? Kdo je tak statečný? Very few. Jenom velice pár oddaných. Everyone. A spiritual master is an intimidating personality. Duchovní učitel, on je představitelem nejvyšší osobnosti. Even if he's very friendly. Okay, we start again. A spiritual master is an intimidating personality. Duchovní učitel je taková zastrašující osoba. Even if he's very friendly. I když je velice přátelský. Because he has absolute authority. Protože má tu absolutní autoritu. No one ever had so much authority over us in our life. Nikdo nad námi neměl větší autoritu než on. Not your parents. Ani rodiče. You could rebel. Můžete rebelovat. Not your teachers. Ani vaši učitele. Not the government. Ani vláda. No one has ever had absolute authority. Nikdo neměl nad vámi absolutní autoritu. Therefore, the spiritual master is an intimidating personality. Proto z duchovního mistra jde někdy strach. So the best thing to do in front of him is just sort of smile. Takže nejlepší věc, kterou před ním můžeme udělat, je tak neustále se trošku usmívat. How are you? Jak se máš? Dobře, dobře. So that he will not give some sort of revolutionary instructions. Tak, aby nám náhodou neřekl nějaké revoluční pokyny. But those who are bold and brave, ale ti, kdo jsou odvážní a stateční, actually prostrate themselves before their spiritual master and simply ask him, how can I serve you? Tak jednoduše přistoupí k duchovnímu učiteli a zeptají se ho, prosím tě, jak ti mohu sloužit? That is the perfect position. A to je dokonalé postavení. The desired position. To je to, co se přeje. And co je žádoucí. To just be the instrument in the hands of our spiritual master. Stát se nástrojem v rukou duchovního mistra. And that's what we see in Srimad-bhagavatam. A tohle vidíme u Šrily Prabhupády. Who said, how is it that this miracle happened to me? Který říká, jak je možné, že se mi přihodily takové zázraky. I had so many God brothers who were very, very qualified. Měl jsem tolik duchovních bratrů, kteří byli tak kvalifikovaní. Why did this happen to me? Tak jak je možné, že se tohle stalo mně? He said, I can only think of one thing. Tak on říká, můžu myslet jenom na jednu věc. That I 100% followed the order of my spiritual master. Že jsem 100% následoval pokyn svého duchovního učitele. So it is that spirit which is the safe position. Takže to je ta nálada, která nás uvádí v to bezpečné postavení. But if we are looking for blessings of our own plans, ale pokud hledáme požehnání pro naše plány, then we may also fall prey to putting too much faith in our own intelligence. Tak se může stát, že se staneme obětí, že budeme příliš věřit naší inteligenci. So then the potential weakness of competing with Krishna will be there. A ta potenciální slabost teďka jako zápasit s Krishnou, tak se objeví. So as we see this tendency in Lord Brahma, we can also see the same tendency in ourselves. Takže stejný sklon, který tady vidíme v Pánu Brahmovi, tak taky můžeme najít u sebe. That's interesting. A je to zajímavé. Not that we can just
then immediately make the change and wholeheartedly surrender. A nejde to ale jen tak, že z ničeho nic se z celého srdce najednou úplně odevzdáme. That would be a little too drastic. To by bylo příliš trošku drastické for most of us. Pro většinu z nás. But at least we can start thinking about it. Ale alespoň o tom můžeme začít přemýšlet. Which is a beginning towards change. Což je začátek té změny. So that we can become pure devotees of the Lord. Takže tímhle způsobem se pak můžeme stát čistými oddanými nejvyššího Pána. I'll end with this. Any questions, any comments? Takže s tímto ukončím přednášku a ptám se, jestli máte nějaké komentáře nebo otázky. Regarding the purification devotees are getting, sometimes it may seem that they are suffering even more than karmics who may have some normal life. So I was wondering, is it possibly so because we as devotees are maybe more likely to have this lifetime as the last one, so they are getting relations now? Or is it just Krishna's special mercy for us? Otázka je, jak je možné, že oddaní někdy trpí dokonce víc než neoddaní. Znamená to, že to máme chápat, že Krishna chce, abychom se na konci tohoto života vrátili k němu, takže to je určitý druh speciální milosti, kterou nám takhle uděluje. I'll repeat the question. Yes, the question is basically that sometimes it appears that devotees are suffering more than even materialists. So is that because Krishna, if that is true, is it true because Krishna is making arrangements to very quickly purify the devotees so that they become qualified to go back to God? The general standard is that every living being has a very large stock of karma within the heart. Že obecný standard je, že obyčejná živá bytost má velkou zásobu karmy nashromážděnou ve svém srdci. And the general rule for all devotees is that they are getting diminished reaction. A obecné pravidlo pro oddané je, že oni dostávají zmenšené ty reakce. Prabhupada said the fan was spinning, turn off the electricity, now it's slowing down. Prabhupada říká, větrák se točí a když to vytáhneš ze zásuvky, tak on se zpomalí. So we're getting diminished reaction. Takže dostáváme zmenšené reakce. So when we see some devotees suffering left and right, we should always remember that they're only getting a token reaction for what they were supposed to get. Takže když vidíme, jak některý oddaný trpí úplně, tak si máme pořád myslet, že to jsou pořád jenom stopy těch reakcí, které ve skutečnosti bychom měli dostat. And such a statement, like I think the devotees are suffering more than the materialists, it's a good sign when you make a statement like that, because it shows that you're not reading newspapers. Takže takový výrok, když tady říká, že oddaný trpí někdy dokonce víc než neoddaný, tak potvrzuje to, že nečteš noviny. But if you would read newspapers, then you can see what a mess it is in the world. Protože kdybys noviny četla, tak by si viděla, jak se svět nachází v jakém chaosu. Everyone in the age of Kali is suffering. Každý ve věku Kali trpí. And it's just amazing how many problems people have. A je úžasné, kolik problémů ti lidé mají. But still, in the lives of devotees, it is not that Krishna is sitting there sending more and more problems to, just quickly purify us. Ale v životě oddaného to není tak, že Krishna jenom posílá prostě tady tyhle ty věci, aby toho oddaného jako očistil. It is true that sometimes he does. Je pravdou, že někdy to tak je. And we find it described in the Bhagavatam in the history of Vritrasura. A v Bhagavatamu to nacházíme v popisu historie Vritrasury. How he had to go through so much suffering to be very quickly purified, so that in one life all the remainders of karma would be burned up. Kolika utrpeními on si musel projít, aby se rychle to očistil. We also see it as
Yasyaham anugrinami tattanam harisye sanai. Where the Lord sometimes takes away opulence of someone who is a devotee, when this opulence becomes an obstacle. Taky vidíme, že někdy Pán odebere bohatství svému oddanému v případě, když se to bohatství stane překážkou. And Srila Prabhupada gave himself as an example of that verse. A Srila Prabhupada uvádí jako příklad sebe. So sometimes Krishna does make arrangements to purify someone. Takže ano, Krishna někdy aranžuje, aby někoho očistil. But that's generally for very serious, exceptional devotees. Ale většinou se to týká velice výjimečných oddaných, who are making a very great endeavor. kteří se opravdu hodně snaží. And then Krishna may say, oh yes, you are on the way back to God. A pak Krishna může říct, ano, ty jsi na cestě zpátky k Bohu. All right, let me now very quickly finish up your last business. Dobře, tak rychle tady skončíme všechny ty tvoje činnosti. But many of us are going slow. Ale většina z nás, my jdeme pomalu. Even simple things are hard. Dokonce jednoduché věci jsou těžké. 4 principles become 3.5, or 3, or 2.5, or 1.5. Ze 4 principů se stanou 3,5, pak 3, pak 2,5, 2. 16 becomes 8, or 4, or 0. 16 se stane 8, 4 nebo 0. Even the basics we are struggling with. My máme potíže i se základními věcmi. So it's not that Krishna is going to pile a lot of suffering, extra suffering upon us if our lips are just already to the water level, we're almost drowning. To není tak, že Krishna nás teďkom zavalí tady tím očištěním v okamžiku, kdy my teprve jsme pozvedli svůj red na tu hladinu vody, přitom se pořád ještě topíme. The water is touching our lips and then Krishna is going to put some extra things on our heads. Voda se nám ještě dotýká rtu a Krishna, že by nám teďkom na hlavu dal ještě další těžké věci. So those arrangements where he sends some difficulty are generally reserved for great devotees who make a great effort. Takže to, že to Krishna zařizuje a pošle nějakou těžkost nějakému oddanému, tak to se jedná o velice výjimečné oddané. And we just get diminished karmic reactions. Lucky as we are. My na té naší úrovni dostáváme ty snížené reakce. Life becomes easy once we take a Krishna consciousness. Život se stane jednoduchým v okamžiku, kdy přijmeme vědomí Krishny. Prabhupada said these devotees have everything. These devotees have everything. Prabhupada říká, tito oddaní mají všechno. He said, good fortune is rolling at their feet. Říká, samotná bohyně štěstí se jim válí u nohou. They live in palaces. Oddaní žijí v palácích. They eat like royal foodstuffs. Jedí úplná královská jídla. They have very comfortable dress because it grows with you, it shrinks with you. Mají velice pohodlný oděv, který s vámi se může rozšiřovat nebo zase zužovat. And if you want to get married, you can get someone at least who has some principles. A pokud se chceš oženit, tak můžeš získat partnera, který bude taky následovat nějaké principy. So Prabhupada said, material good fortune is rolling at our feet. Že Prabhupada říká, to materiální štěstí se nám válí u nohou. What to speak of spiritual fortune? Co se dá pak říci o duchovním štěstí. So we're pretty well situated. Jsme docela dobře umístěni. So we should not start thinking the grass is greener on the other side. Neměli bychom si myslet, že tráva je zelenější na druhé straně. From a distance it always looks greener on the other side. Z dálky to tak může vypadat. But when we're on the other side, we realized it wasn't that green after all. Ale když potom přijdeme na tu druhou stranu, tak zjistíme, ono to není zase tak zelené. So yes, we are really in the best situation. Takže ano, my se nacházíme v té nejlepší pozici. Right now. Právě nyní. As servants of Krishna. Jako služebníci Krishny. Very fortunate. Máme veliké štěstí.
What is the result when disciples are not following the instructions of spiritual master? The result for who? For the disciple or for the spiritual master? Jaký výsledek máš na mysli? Co se stane tomu duchovnímu učiteli nebo těm žákům? Tak příklad, duchovní učitel dá doporučení. Já si ho třeba vezmu jenom na 20%, jako prakticky. Spiritual master gives some instruction and disciple is following only to a level of 20%. Yeah. Okay, he didn't answer my question, but anyway. Neodpověděl si, na co se tě ptal. Doesn't matter. Ale nevadí. It's okay. I'll answer his. So, when a disciple is not following, and then, or only for 20%, then one will also slowly progress. Že když žák nenásleduje nebo následuje jenom z 20%, tak jeho pokrok bude taky pomalý. Then one's bhakti is mixed with material desire. A bhakti bude smíchaná s materiálními touhami. And that will hold us back from progressing. A to nás bude brzdit. And then you will cry. And then you will cry. Pak budeš plakat. Yes, so that's Maya. Je to Maya. Because we will bring suffering upon ourselves. Protože si tím způsobíme utrpení. If we surrender only 20%, we'll bring suffering upon ourselves. Když se odevzdáme jenom z 20%, tak si způsobíme utrpení. We refuse to get out of pain. Odmítneme tu příležitost oprostit se od té bolesti. You can stop suffering now. Please take devotional service. Teď můžeš úplně zastavit své utrpení. Prosím, přijmi oddanou službu. And we don't want to do it. A my to nechceme udělat. So that is our misfortune. Tak to je naše neštěstí. And our spiritual master will also suffer reactions. A duchovní mistr taky bude díky tomu trpět reakce. For our lack of surrender. Díky tomu našemu nedostatku odevzdání. And he depends on Krishna and Lord Chaitanya to save him from that suffering. A on závisí na Krishnovi a na pánu Chaitanyovi, aby ho ochránili před tímto utrpením. Anyway, he's prepared. A on je na to připraven. That's what it means to be a spiritual master. To je to je ten význam toho být duchovním učitelem. To be prepared to suffer the reactions for the wrong actions of disciples. Být připraven trpět reakce za své žáky. That's an unfortunate thing. To je nešťastná věc. So we should try and get more serious. Že měli bychom se snažit a být vážnější. And at least maybe because of old habits, we cannot immediately fully surrender. A možná je to díky našim špatným zvykům, že se nedokážeme plně odevzdat. We're so used to 20% that we can't, that even when we do one day 21%, then we're already tired. My jsme tak zvyklí na těch svých 20%, že když jednoho dne uděláme 21, tak jsme z toho unavení. But let's try to increase our surrender. Ale pojďme se snažit zvětšit to naše odevzdání. That is the idea. O to jde. At least we should try to increase. Tohle bychom se měli snažit zvětšit. I'll end with that. Tady skončím. This is 9 o'clock. 9 hodin. Thank you very much. Srimad-bhagavatam ki jai. Srimad-bhagavatam ki jai. Kadamba Kanana Swami ki jai.